Čau Radku, jak je, vole? Kamo, prostě vytáh jako ven, mě se tady nelíbí. No já jsem ti chtěl jenom ukázat jednu věc, víš, Honza koupil auto nový. Mm-hmm. Šok, co? Honza koupil auto, kámo, to jsem, nikdy jsem neřekl wow, tohle větu. Wow, jsem překvapen. Je to věta, kterou jsem použil zatím jenom třeba tak 30krát ve svém životě. No každopádně říkal, že to bude content auto, že to máme jako na vlogy. Něco že to bude dobrý, fakt, dobrý, fakt dobrý auto na vlogy, kámo, to bude. Aha, už jede, už jede. To je to auto. Co na něj říkáš? Wow. Co říkáš na náš novej Kundolab? Vždycky jsem to chtěl zkusit. Mít auto, u kterého nemusíš otevírat dveře. Tohle je nejlevnější kabriolet, který jsme sehnali v České republice. Skoro okolnosti je z Hradce Králové. Ale počkej, ten joke je dvojtej. On nejenom, že je z Mechova, ale... Vidíš to zelený? Je tam mech. On je porostlej mechem. Je z mechova a ještě na něm mech. Je porostlej mechem. Aha, to je dobrý vtip, Honzo. Jo, podívej se, tady taky mech. Jinak to je pro 4 lidi. A... Pro 4 lidi? Ne, to je pro 4 lidi. Hele, sleduj. Sleduj, jak se tam do toho sednu, jo. Wow. Kde je střecha? No, ono právě, abys tu střechu mohl dát dolů, tak musíš tady odmontovat takový dva kovový příčníky. A pak je zbytek střechy tady, ale ty příčníky se nevejdou do auta úplně. Takže prostě, když si někam pojedeme a začne pršet, tak prostě prší. Tady pod tím je část střechy. Vlastně zadní okno tam je. Jo, ale to teď nemůžeme dát nahoru, protože to nemá o co držet. Kámo, kolik ti to stalo? 30 000 korun. Řekni, že to není dobrá koupě za 30. Je to krásný. Je to fakt. No, na to si můžeš sednout? No já bych si možná... Ne, to je jak v rosu, vole. Si. No to je všechno, jsou všechny funkce toho automatu normálně. Pásy, svítí to. Troubí to. Jenom prostě jako ta střecha, já jsem jí z toho sundával třeba 20 minut. Takže ji nebudem sundát, budem prostě přestrávat plachtu. Takže jenom v tom nic nesmíme nechávat. Nevím, já vás zvu na zmrzku někam asi ne? Nebo tak něco? Jo, tak jedem na zmrzku. Jo, jedem na zmrzku, ne? Začíná léto, letní MT vlogy se blíží a máme na to i auto, ne? Jdeš prostě třeba do stavebnin, potřebuješ, já nevím, půl tuny štěrku. Takhle zajedeš pod to? Jo. Tohle si můžeme dělat spoustu věcí. Tohle by nám lidi měli napsat, co bychom s tímhle autem měli udělat. Určitě. Tohle byste nám měli napsat prostě vaše nápady a my je potom nějakým způsobem jako zrealizujeme. Použiju se jako měrná jednotka, měřím 185 cm. Ty kráso, my tady můžeme takhle ležet spolu a koukat se na hvězdy. Pojď se lehnout ke mně, Rady. Asi dobrý. Ne? Hele, sorry, ale tohle je mnohem pohodlnější, než tak, jak jedeš normálně s těma sedačkama vzadu, protože tam fakt není místo. No to je ono. Tohle je dobrý. Já bych jel takhle. Počkej, zkusíme, jak to funguje. Jeď, vole! Nazdar, vole! Co je, vole? Co je, máš nějaký problém? Co, vole? Dáme ti pull-up, vole, na tebe! Rozsekám! Nevím, za mě to byla dobrá investice. Kámo, já jsem chtěl otevřít dveře. Blázne, jako, vole, tady se neotvírají dveře. Jako, leze se z toho. Pohodlný auto, vole. Chci trochu pomoct. Pomůžeš. Máš sílu, ne? Je, nefunguje klika, jak se dostanu dovnitř. Ne, Tomáši. Tu kliku tady osobně zničíme, protože se do toho auta bude jenom naskakovat. Co Rady začíná si dolíbit? Strašně super auto, kámo. Jsem jenom trochu zachovanej teďka z toho auta, jak je špinavý. Jak špinavý, vole? Ta leštěnka. Jo, popláchnem. Jako. Jde Rady. Strašně dobrý místo, strašně moc místa tady na nohy. Prostě je jaro, podívej, stromy kvetou, alergie přichází. My, když pojedeme na koupák, tak pojedeme s autem, co má střechu? Jsi blázen? Po cestě uschneš, vole. Ty mi něco letělo do obliče. A tak ty jsi v pohodě, že jo? Já jsem v pohodě, já jenom vylítnu. No, a to je dobrý. To se vyplatí. To vystoupíš a nebudeš účastníkem té nehody potom, protože vystoupíš vlastně, že jo? Nemůže se ti nic stát, vole. Mysli, kámo. Ne, promiň. Dobrý, on tady není moc místa. Není prostor, tady prostě jako... Tady jako já se ohnu trochu a už je tam řadící páka, no.
ty reálně nosíš New York čepici z videa. Kámo, ty máš fakt tu čepici. Kámo, mám New York čepici. Ne. Můžeš chvíli počkat v autě rady, já to fakt jenom... Dobrý, ne, já to fakt jenom rychle opláchnu, vůbec se nestresuj. Já to můžu opláchnout a ty můžeš počkat v autě. Rady, v pohodě, neboj se, ježišmarja, co se může stát špatnýho? Co je? Ne, neboj se, počkej. Pojď se koukru. Co je mnohý jen? Já udělám cool efekt, neboj. Jak nový, vole. A teď můžeme jít na zbrzku, vole, za odměnu. Proč můžu až dveře? Promiň, promiň. To teď uměl, vole. No je to mokrý, budu mokrý, když budu používat to. Jo, to by bylo škoda, ty vole. To by bylo škoda, kdyby byl mokrý, co? Já jsem se zasek. Ty mě divíš, ty. Co zapíjáš ti na čem, vole? No pozor, já zapomínám, jak dobrý rate má tohle auto. Fakt nemá žádný rate, vytočíme to? Jo, Cekrát. Ale natěsno. Jako čekal jsem, že už jako to možná trochu drcne. To na elektrický koloběžce zatočíš líp. Já bych s tím autem do centra ukázal lidem, jak se žije prostě, jak žijeme my. Jako je mi trochu teplo, protože, vole, mám fakt hot sidequest Mekinu. Ten tu CZ, bráško. Mám pocit, že jsi právě porušil třeba 10 dopravních předpisů, ale mně se zrovna vypla kamera, takže bylo to alternativní historie, kámo, nestalo se to. Musíš to brát tak, že v tomhle autě si už tak každý myslí, že jsme úplní loupáci. Jo, takže už je to jedno. Ale hlavně se mne fakt dobře vidět, ten pán za mnou na nás teď fakt kouká a kouká se mnou do očí skrz zpětné zrcátko. Na píky na sradě. Tady s tím autem máš prostě přednost, vždycky. Možná tohle to můžeme brát totiž jako výzkum toho, že lidi nemají rádi auta s hradeckou značkou v Pardubicích. Jo, takhle. A proto nás možná nepustí. Já si nemyslím, že to je tím, že by nás jako nechtěli pustit z principu věci, ale myslím si, že to je tou hradeckou značkou. Je to možný, no. Kámo, budeme dělat propagandu, že hradečáci neumí řídit prostě, protože to má hradeckou značku. Easy, kámo. Měl bychom zajet za Vítkem prostě někdy a ukázat mu to, hradecký auto. Jako hradečákové prostě. Aby zhodnotil a on řekne, ty vole, nejlepší auto z Hradce tohleto. Jak se ti jede, vole? Strašně nepříjemně. Bolí mě záda, kámo. Když jsi říkal, že to má povolený sedačky, vole? Tam jo, a tady je takový jakože trochu blbý, no. Tak jsi opřený o dveře taky, a ne o sedačky. Tak jedeme na zmrzku s kabrama v letním autě. Kabriolet, víte, to YouTube už prostě vydělává fakt škváru. Luxusní škváru, jak jsme si koupili luxusní kabriolet. Tohle se dá taky vlastně počítat jako side quest životní, ne? A jo, jako tak koupit si kabriolet. Asi jo. Nebo už seš jakoby v andropauze, už tě je třeba 50 něco. Jako krize středního věku. Krize středního věku, ne. Myslíš, že mám krizi středního věku? No, koupil ses kabriolet. Jako tohle auto, který když si koupíš, tak pak ti začne jako krize jakýhokoliv věku, podle mě. Vidí se, vole. Se líbí, že jsme rady mu zařídili čerstvý vzduch a on tam vejpuje vzadu prostě, to je krásný. Dejme tomu, že jedeme běžnou rychlostí 40 km v hodině. Já nemám potřebu zpomalovat. To necítíš vůbec. Nemám absolutní potřebu zpomalovat. Krásný jako, tlumiče tady. Kámo. Tohle z toho to je jak prostě. Fáosmě, ani nevíš, že jsi přes něco jel. Ani přesně, netušíš jako. Tohle se, uvědomuješ si, že to je naše letní auto, že se k němu musíš chovat hezky. Co chceš za zmrzlinu, Tomáši? Já jdu taky, vole. No, tak pojď. Dobrý, vole, tady parkour, let's go. Tak už jsem to vymástroval, jakže. Jak nic, vole. Se nechci nabodnout. Jsem vám ukopnul zrcátko. A? Pozor na potahy. Tak a teď jenom prostě se přichycuješ. Tak. Jak nic, vole. Tady prostě stojí na sedačkách. Jenom vám říkám, že nespomaluju na tom retardéru, jo? Mhm.
pič. Já jsem ho pesl žaludek. Pohodě, jo? Jo, pohoda. Jo, skvělý. Ty. Kámo, co ti je? Musím říct tlumiče na jedničku. Začíná se mi to auto líbit. Ty už to stínou rozsekat. Já jsem to nedo... Ono se... Samo se to, samotné auta. Ale já to radši... Tomáši, radši jo. Zamkni no, pro jistotu. Dobrý, dobrý. Vymyšlený, Tomáš. Já se fakt rozdělovám. A tohle je nejhorší parkovací job, který jsem kdy udělal. Ty jsi sobnou prostě přímo vedle toho místa, jako totálně. Nevím, pokud se to jako věděli, ale tady jsou jakoby pardubický venátky, jakože. Jo. A kde je ta loďka, jakoby s tím týpkem? Teďka je hodně vody. Jo, takhle. Vidíš, ty jako ty archways. Oni to potom jako pouštěj. A máš tady pardubický benátky, tady je jak se to jmenuje, gorgola? Gondola, vole. Gondola. Gorgonzola, vole. Gorgonzola, vole. Gonzáles, já nevím. Pardubický benátky tady, kámo. Italské víno, vole, tady. No. Malá Itálie, vlastně. Little Italy, vole, tady. Viděl jsi, že tohle auto má dveře? Počkej, že jako můžeš jít dveřma. Viděl jsi to? Kámo. Ty kráso, my tak to jsme úplně hloupí, my jsme celou dobu chodili. To je lepší, než jsem čekal asi. Tak nic no. Hustý. Nady, pojď nastup. Jo. Pojď, dej se na čas, tady se svojí chemii. Můžeš mi prosím tě trochu zacovat, tady jsem tam stoupnul na obrubníček. Jo, aha, tak počkej, to bude na dvakrát, vole. Tak jsem rád, že jsem mu najel, a pak stejně chlap na ty se nevším. OK, takže tohle je teď naše M-Team kára. Doufáme, že se vám líbí, protože je to jeden z nejhorších kabrioletů, který se dá koupit. Jaký? Teda nejlepší kabrioletů. Top Gear to zařadil mezi 13 nejhorších aut, ne kabrioletů, aut za posledních 20 let. To je dobrý, podle mě. Což je hodně férový, takže hele, kdyby to bylo top 5 nejhorších aut, pohodě, ale 13. No, ještě se s tím určitě potkáte v létě, v nějakém našem vlogu. Jo, mějte se krásně, my jdem cruisit. Zdar.